Když byste udělali mezi kouzelníky nebo mudly anketu o tom, jaké kouzlo je nejčernější z černé magie, mnoho z nich by vám pravděpodobně řeklo Avada Kedavra. Jak těžké je ale tuto kletbu, která se nepromíjí, seslat? Jaké to je, když někoho zasáhne? A kolik existuje způsobů, jak se jí vyhnout a přežít ji? To všechno se dozvíte v dnešním videu, tak nezapomeňte na odběr, aby už vám žádné další video neuniklo a můžeme jít na to. Vražedná kletba neboli Avada Kedavra je jedna ze tří kledeb, které se nepromíjejí. Toto kouzlo z nejčernější magie způsobuje, že jim zasažená osoba nebo tvor zemře. Smrt je okamžitá, bezbolestná a nenechává na těle žádné známky. Vražedná kletba vydává záblesk jasně zeleného světla a u paprsku je slyšet zasvištění vzduchu. Jediným známým protikouzlem je ochrana obětováním, která funguje díky lásce. Paprsku se ale dá vyhnout buď fyzickou bariérou nebo díky priori inkantátem. Avada Kedavra je ale kouzlo, které nejde zablokovat jinými kouzly, takže například štítové kouzlo nefunguje a kouzelníka neochrání. Pokud paprsek zasáhne něco jiného než živý cíl, může vzniknout oheň nebo výbuch. Vlastnosti. Vražedná kletba byla doprovázena zeleným světlem a zasvištěním vzduchu. Zasažení živé osoby způsobilo okamžitou smrt bez jakýchkoliv zranění. Když Voldemort biologicky zemřel, tak popsal jeho pocit, jako kdyby byla duše odtržena od těla. Efekty doprovázející smrt se ale různily a tak se někdo jen sesunul mrtvý k zemi, ale například Brumbál byl mrtvý odhozen tolik, že spadnul z astronomické věže. Pokud ale nebyl trefen živý cíl, tak mohla vzniknout malá exploze, mohly začít hořet zelené plameny a nebo mohl vzniknout výbuch, který byl schopen zničit celý dům. Pokud byl ale zasažen magicky oživený objekt, tak se nic nestalo, jako tomu bylo například u Kentaura, kterého očaroval Albus Brumbál při svém duelu s Lordem Voldemortem na ministerstvu kouzel. To bylo pravděpodobně z důvodu, že socha sice byla oživena, ale neměla v sobě žádný pravý život, který by jí mohla kletba vzít. Avada Kedavra. Seslání. Avada Kedavra vyžaduje schopnosti, sílu a záměr, aby bylo kouzlo provedeno správně. V roce 1994 to řekl studentům 4. ročníku Barty Skirk junior, který dokonce i tvrdil, že kdyby na něj všichni studenti seslali na místě vražednou kletbu, tak mu maximálně bude téct krev z nosu. Jeho popis obtížnosti kletby pak později potvrdil i Severus Snape. Kletba také mohla být seslána neverbálně, jak jsme viděli u Bellatrix, která tak zabila lišku na začátku Prince dvojí krve, anebo u Voldemorta, který toto kouzlo několikrát použil při svém souboji s Albusem Brumbálem na ministerstvu. Voldemort toto kouzlo sesílal bez problémů, protože to byl mocný kouzelník a také nedokázal cítit lásku a city k čemukoliv živému, takže byla splněna podmínka, že danou osobu chce opravdu zavraždit. To dotáhl až do takového extrému, že neměl problém se zabitím jednoletého Harryho, u kterého ani nebyla jistota, že by to mohl být právě on, kdo by ho jednou mohl zastavit. Z něho si Voldemort dokonce i chtěl udělat viteál. Na druhé straně je pak ale například Draco Malfoy, který měl za úkol zabít Albuse Brumbála, ale když na to přišlo, tak nedokázal zabít někoho, kdo před ním stál a nabízel mu pomoc. Draco, ty přece nejsi žádný vrah. Jak víte, co jsem? Známky. Vražená kletba nezanechává žádné známky na obětech. Ty pak umírají bez zdánlivě žádného biologického důvodu. Mudlové popsali smrt tří redlů tím, že byli úplně zdraví, kromě toho, že byli mrtví. Právě žádné známky po například selhání orgánů často mátly mudly, kterým pak musela být mazána paměť kouzelníky, kteří nemají problém poznat, když bylo toto kouzlo použito. Pocit. Vražená kletba nepůsobí oběti žádnou bolest, protože smrt je okamžitá. Harry ale při zásahu touto kletbou v zapovězeném lese cítil pocit, jako kdyby dostal ránu pěstí v železné rukavici. Je ale možné, že to bylo způsobeno zničením viteálu, který v sobě měl. Tento pocit ale cítil až poté, co se probudil, takže by ho pravděpodobně ani nemohl cítit někdo, kdo by zemřel. Další atypickou reakci měl Voldemort, když byl touto kletbou zasažen v Godrikově dole. Cítil, jako kdyby byla jeho duše vyrvána z těla, ale jedná se pravděpodobně o důsledek mimořádného rozpolcení jeho duše nebo toho, že na tomto místě byla jeho duše znovu rozdělena a její část se přichytila na Harryho. Avada Kedavra! Historie. Vražená kletba byla vytvořena černokněžníky někdy v počátcích středověku. Byla vytvořena a používána pravděpodobně převážně v duelech kouzelníků jako způsob, jak se poměrně snadno zbavit protivníka. Spolu s kletbami Imperius a Cruciatus byla považována za tu nejčernější černou magii a po vzniku ministerstva kouzel v Británii byly tyto kletby zařazeny mezi zapovězené. Jejich používání bylo striktně zakázáno a jakékoliv porušení by znamenalo doživotí v Azkabanu.
Ve světě tomu však bylo ale často jinak a například v Americe byla kletba Avada Kedavra používána kakusou k zabíjení magických tvorů, kteří byli považováni za nebezpečné. Kromě toho se hojně používala i při světové kouzelnické válce Bystrozory i podporovateli Gellerta Grindelwalda. Byly však i časy, kdy byla tato zapovězená kletba používána po vydání zákazu i v Británii. Při první kouzelnické válce povolil pro Bystrozory používání kouzel, která se nepromíjejí Barty Skrk starší, v té době vedoucí odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů. Tato výjimka byla však po válce zrušena. Jedno z nejznámějších a ne-li vůbec nejznámější použití této kletby bylo na Halloween v roce 1981. Lord Voldemort se na základě věštby, o které se dozvěděl od Severuse Snape, vydal do Godrikova dolu, kde žila rodina Potterových. Jejich dům byl sice krytý Fidéliovým zaklínadlem, ale jeho tajemství bylo prozrazeno Petrem Pettigrewem. Tom Riddle tak vešel do domu a postupně zabil Jamese Pottera a pak i Lily Potterovou. Když se však pokusil zabít malého Harryho, tak se kletba odrazila na něj a zničila jeho tělo. Díky vitálům sice pán zla přežil, ale jeho opětovný návrat nastal až o 14 let později. Harry Potter byl tak první známou osobou, která přežila kletbu Avada Kedavra a stal se známý jako chlapec, který přežil. Během první i druhé kouzelnické války používal Voldemort Avada Kedavra snad víc než jakékoliv jiné kouzlo. O jeho prvním použití víme, když bylo tomu Redlovi teprve 16 let. Zabil s ním svého mudlovského otce a své prarodiče a od té doby v jeho používání nepolevil. Zabil dostatek lidí, aby si vytvořil armádu neživých. Mezi jeho oběti patřili například výrobce hůlek Gregorovič nebo Gellert Grindelwald, kterého zabil při hledání bezové hůlky. Když se Harry Potter, Ron Weasley a Hermiona Grangerová vloupali do Gringotovy banky a ukradli pohárek Helgy z Mrzimoru a Voldemort se o tom dozvěděl, tak zavraždil řadu skřetů a dalších zaměstnanců banky. Měl ale i spoustu dalších obětí, ironicky se ale tou poslední stal on sám. Když totiž na konci bitvy o Bradavice ve Velké síni vyslal na Harryho Pottera vražednou kletbu, tak se odrazila a zabila jeho, protože bezová hůlka nedokáže zabít svého pravého pána. Kletba byla ale používána legálně i mimo války, a to například Barty Skrkem mladším, který studentům 4. ročníku v Bradavicích ukázal na pavoukovi, když měl podobu Alastora Moodyho. V Bradavicích pak byly tyto kletby legálně používány během druhé kouzelnické války, kdy byly legalizovány v celé Británii. Kromě toho mohl člověk vyváznout bez trestu, když byl dostatek evidence, že kletbu použil pod vlivem kletby Imperius. Odražení. Kletba šla blokovat pouze fyzickými objekty, neexistovalo na ní žádné protikouzlo, protože ani kouzla nedokáží oživit mrtvé. Příkladem zablokování kouzla fyzickým objektem může být například očarovaná socha, kterou použil Albus Brumbal na ministerstvu. Kouzlu je také možné se vyhnout, když se rychlí a malý paprsek srazí s jiným kouzlem a odrazí se. Víme ale, že to se stalo jen v kombinaci se Stupefy a je možné, že to u jiných kouzel nejde. Stejně tak tomu je u Expelliarmus, kde je potřeba přihlédnout k tomu, že Harry byl pravým pánem bezové hůlky. Většinou se ale kouzelníci kletby spíš vyhýbali, protože pokud se sílatel kouzla neuměl tak dobře mířit, nebylo tak těžké na delší vzdálenost paprsku uskočit. Další možností je priori inkantátem, čehož je možné dosáhnout, když mají hůlky stejná jádra. Paprsky z hůlek se spojí a kouzlo tak daného kouzelníka nezasáhne. Přežití. Kromě odrážení existují dva způsoby, jak přežít přímo zásah kouzlem. První cestou je ochrana obětováním, kdy se za vás musí někdo obětovat. Právě láskou Voldemort opovrhoval a to poskytlo ochranu Harrymu a následně i všem, kteří bojovali na jeho straně. Zásah kletbou v tomto případě jen na Harrym zanechal jizvu ve tvaru blesku. Dalším a nesrovnatelně krutějším způsobem byla tvorba viteálu. Efektivita tohoto způsobu byla však mnohem menší, protože z kouzelníka přežila jen duše a tělo zemřelo. Příklad tohoto způsobu jsme mohli vidět hned po přežití Harryho, kde byla z Voldemortova těla odtržena jeho duše. Odtržená duše nebo spíš něco podobného duši pak přežívá, ale nežije a je možné vytvořit kouzelníkovi nové tělo. Na to je ale potřeba kost otce, maso služebníka a krev protivníka. Je také možné vytvořit primitivní tělo, které měl Voldemort z krve jednorožce a jedu Nagíny. Fénixové jsou známí tím, že jsou nesmrtelní a díky tomu také mohou přežít tuto kletbu. Fox tak zachránil Albuse Brumbála při jeho duelu s Tomem Redlem. Zaříkávadlo. Avada Kedavra pochází z aramejského Avada Kedavra, což znamená, ať je věc zničena. Tento původ i potvrdila J.K. Rowlingová s tím, že původní význam tohoto zaříkávadla byl na léčení nemocí. Ze sousloví Avada Kedavra také vzniklo Abrakadabra.
Pokud se vám video líbilo, nebojte se mu dát like a podpořit ho tím. Do komentáře můžete zase napsat, na jaké další kouzlo se v sérii Kouzelné formule těšíte.